Zdravím vás, pánové, jsem David Ruka, kouč mezilidských vztahů a autor mnoha tréninku pro muže. Vítejte u videa, jak zbalit holku ve škole, případně na vejšce. Takže zapotřebí je, pánové, dodržovat tyto body, abyste měli úspěch. Za prvý, měli byste chodit vystřevně oblíkaní, tím myslím hodně cool, aby z vás vyzařovala taková ta výjimečnost. Zkrátka, abyste nezapadali do stáda oveček, ale vypadali jinak než všichni ostatní. Za druhý, byste si měli hlídat řeč těla. Vaše řeč těla by měla působit dominantně, sebevědomě, zkrátka jistě. Bez toho zkrátka nezaujmete lidi, anebo zaujmete, ale právě úplně obráceně, že si vás nebudou všímat. Za další byste měli dělat bojové sporty, případně nějaké fitko, nebo výbušné sporty, sprinty, protože tyhle ty sporty ve vás budou zvyšovat hladinu testosteronu. A základ testosteronu je prostě důležitý proto, abyste měli tah na branku, abyste si věřili. A věřte nebo ne, i hladina testosteronu má vliv na neverbální komunikaci. Takže určitě sportujte, dělejte bojové sporty. Za další byste měli komunikovat se všemi lidmi na škole. A hlavně převážně s vyššími ročníky. Můžete i s nižšími, ale měli byste si dělat kamarády, přátelé mezi těmi nad váma. Aby zkrátka z vás viděli, že jste pohodový chlap, který umí kecat, který umí být v partě, který se nebojí navazovat kontakty. Nedílnou součástí by mělo být, že budete komunikovat nezávazně s ženami. Se všemi ženami je to strašně důležitý. Protože když budete komunikovat s ženami, tak se budete cítit dobře v jejich společnosti. Dále byste měli začít dělat party, uspořádávat různé akce. Budete vypadat jako cool týpek, který prostě se nebojí vzít, jak se tomu tak říká, jakoby všechno za koule. Bej prostě ten odvážný, bej ten, co to řídí. Protože tohle je opět atraktivní pro lidi. Chlap, který je lídr, umí to zařídit a vede to. Také byste se měli snažit trávit čas ve společnosti žen. Více než mužů, ale ne zase moc. To znamená tak 70% ženy a 30% muži. Ale je to z toho důvodu, abyste nevypadali jako třeba gay. Nezapomeňte na to. Poté byste měli samozřejmě být sexuální k ženám. Nechcete zkrátka být milej hodnej kluk. A jak už jsem jednou řekl, nechcete vypadat ani jako gay. Takže pánové, poslední bod, který je strašně důležitý. Užívejte si také života, žijte přítomným okamžikem. Žijete zkrátka jenom jednou. A když budete tyhle body dodržovat, já věřím, že budete zkrátka ten cool týpek na té škole, který to tam potáhne, který to tam povede. A ženy vám budou padat sami do náruče. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte o něm vědět kamarádům, případně sdílejte ho se svými přáteli, nebo mi dole nechte vzkaz. Mějte se, chlapi, a buďte cool týpci na škole. Čau.